Ahoj, jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Fandou. Yes. A dneska tady máme opět pokračování našeho Tycoonu a doufám, že už to dneska dohrajeme. Venda ten už kupuje jak zběsilej, chvilku jsme si tady museli pořídit trošku dražší věci, ale samozřejmě jak to koupím, tak stejně už nemám žádný prachy. Taková normálka. Taková ano, normálka. Takže já tady dostavila jsem vlastně patro, ne skoro, skoro. Za 5 milionů potřebuju další patrové, neužu má, já tolik peněz nemám, takže musím sletět dolů, jinak je super mít ten jackpot i v druhém patře, to mi hned Venda říkal, protože nechcete to vycházet. Já teďka, jak jsem šla nahoru, tak jsem to musela všechno vychodit a dobrý, už bych to po druhý nechtěla chodit. No, nedívím se. Mám už taky poslední, ne, ono, nevím, jestli to je poslední, ale mohlo by to být poslední, když je to jako zlatý patro. Já myslím, že úplně poslední patro by to nemělo být, ne? Já nevím. Já myslím, že pokračujeme furt stále ještě dál, hele. Furt? Já nevím, kolik to má pater. Já taky nevím, ale uvidíme, to se musíme nechat překvapit. Jako, jo. Okej, konvejer potřebuje 4 miliony, pěk to, že máš tolik prachu oproti mně. Já vůbec nevím, já už mám zase dalších 9, jo, takže... Já úplně vidím, že Benda, když já nejsem doma a jsem v práci, tak on to tady normálně musí smažit, protože... Ne, proč? Já nevím, tak určitě jsi to zapnul jednou. Ne. Nakrát. Ne. Dobře. Proč bych to dělal? Do prčic! Zase jsem šlápla na něco, na co jsem nechtěla. A to je o tom, to je ono, vidíš? A pak, že nemáš peníze, prostě já nekupu ty všech ty ostatní věci, co jsou kolem, no. Já jo, ale teďka to bylo opravdu omylem. No, to zdáme. Opravdu to bylo omylem, no dobře, tak si ještě našetřím ty 4 miliony, sakra. Taky to, jo dobrý, našetříme vendo 15 milionů a začneme točit. Našetříme jich to, našetřili jsme 22, koupíte jedno patro, už nic nemáte. Jo no, jdi trošku jako ryb, no. Máte vůbec cenu hrát? Jo, dobrý, máme ale... jeden dropper, kolik dáváš? 26,5 tisíce, no. Za 5 milionů, ježišmarja, to už je drahý. Proč tady máš Doge? Protože nám to dropuje Dogecoin. Okej. Okay. Tím pádem by to mělo být placený zlatem a ne za 26,5 tisíce. To je vlastně pravda, no. To by mělo. To by mělo být, jak to říct, jako je zlatý prase, jo, prostě to má sypat peníze a ne drobný. Ale jako v něčem máš pravdu, no. I když ale na jednu stranu teda ten Dogecoin jako v realitě nemá moc velkou hodnotu. A to má jedno v realitě tady v Robloxu, to má být úplně milionový. Aspoň by to mělo 100 tisíc a ne usmrkaných 26,5 tisíce. Dobře. Kolik má druhý? 28,5, no už je to lepší, ale aspoň třeba pade, jo. Ještě bych se smířil s tím, s těch 50 tisícemi, ale těch 100 tisíc prostě je lepší, že jo. No to jo, to je určitě. Zní to líp, jasný, 6 milionů, jo. Aha, na to 100% mám. Maki. No. Ty jsi měla pravdu. Co? On tam je už finish. Jako fakt, ale jako ne, jakože je tam button, který se fakt jmenuje finish. Ale zároveň u toho jsou jakože takový jako zívající smajlíci, takže těžko říct, jestli to náhodou není jenom obcávka. Jo. Ty už jako máš co? No, jo, tak... za 5 milionů tady, jasný. Je to za 10 milionů, jo, by the way. Tak to je celkem dost. Teda ten poslední dropper za 35 tisíc, už je to lepší, jo, trošku než tohleto, ten druhej, ale furt to není ono. Za 5 milionů si tady koupím jedny volsy, jo. Okej, jsem charita. S těma penězma, co mám, tak očividně, jo. Yeah. Tak sorry, tady vydělávám celkem dost, co si budem, ale nestačí mi to na to financovat ten hořejšek, že jo? Já vím, že to říkám v každém dílu, ale to nevadí, protože je to pravda. Hele, uděláme to jednoduše. Dokovať nebudu mít všechny věci, co tam jako jsou v tom Tycoonu, no, tak nebudu kupovat ten finish, jo? Dobře, beru, tak to máš za chvíli. Je to možný, že já jdu kupovat tady nějaký blbůstky, co tady všude jsou. Můžeš mi říct, jak jsi měl na ty všechny tři stěny, kdy ta další stěna stojí 500? No, tak já mám 10 minut během chviličky.
To bych taky chtěla mít. Já teď kupuju třeba ty kabely, jak ty si minule koupila a já za ně vykašlal. Už nevím, jaký kabely, ale... A tam dole jsou nějaký kabely od nějakého toho serveru a ty si říká, ty to nekupuješ. A já, ne, nekupuju. Je pravda, že když točíme většinou k Vendovi, tak já nekupuju ty zbytečné věci a Venda většinou jo. Ale zase takhle, když je to naopak, tak zase já kupuju všechny věci. Jo, Maki kupuje zbytečné věci. Ale tak protože to chci mít všechno hotové a ne se pak k tomu vracet, že jo? Prostě chci mít patro udělený celý a pak jít do dalšího patra. Vím, že ne všude to dělám, je to pravda, ne všude to dělám, ale tady jsem chtěla. Jo, já to chápu, jako. Úplně tomu rozumím. Jinak tady, mám, no, no, mám ušanku. No. Mám na sobě ušanku. Máš ušanku. Tady, když se tak vezme, tak celou dobu se vydělávala jako krásně, až poslední, nevím, 3-4 patra, tak už to jako trošku tápá, trošku to jde krokem. Ale, teda pokud jsme teda už jakoby v konci, při konci, tak to vydržíme, jo. Já nevím, vydržíme na co teďka šetřím. Vydržíme to, nevím, na co šetřím, protože ani nevím, kolik to stojí. Dobře, hele... Jak co tam máš? 6, jo, mám na to. OK, tak teďka mám Dodge Table za 6 opět. OK, a pak už nic jiného? Nebo nevím. Co tam máš? No nevím, když se mi to ukazuje, když koupím jedno, ukáže se mi další. Dobře, ten Dodge Table je prostě jenom... Dodge Table. Stůl a na tom je Dodge. Wow, ne. Jo, no to bych, to bych fakt jako neřekla, Vendo. Co ti to chtěl říct si, Dob? Jo, dobře. Já vím, že jsi to potřebovala vědět. Rozhodně. Vůbec jsem nevěděla, co to je totiž Dodge, a ani jsem nevěděla, co je to Table. Ano. Ano, už tady mám finish za 10 milionů. Takže mám nebo to koupit? 9, ne, ještě ne, nemám na to já. Dobře, no. Takže to nekupuj. 9 999 999. Zatím mám 4 miliony, takže Venoušku, musíš si chvilku počkat. Ne! Jo, ty už máš všechno dokoupený? Jo. Ty jsi tím jistý, opravdu? Ano. Prošel jsi každý patro? Ano. Opravdu? Ano. Nekecáš? Ne. Proč se směješ? To byla ta, že jo, jak se tomu říká, to, takový to, abych řekl ano a prostě, že vypadá to jako, abych kecal. Tak Vendo, ještě si to projdi od začátku po konec až. Já už to procházel. Ne, určitě jsi to neprocházel. Ale já jo. Já ti nevěřím. Makino. Já tě znám. Neznáš. Tak jo, už letím nahoru. Letím a kupuju. Finish. Vážně jsme koupili jenom střechu. Jo. Ta by měla být taky ze zlata. Ono to je jakože prej ze zlata, no. A to je jako fakt všechno, jo. Jako, očividně. Maximálně teď můžeš brát rybrt. Tak čemu ti bude? Stavíš to zase od začátku. Víte, co je teďka na prd? No. Že to musíte sejít po svých. Jo, no. No nebo když dáš rybrt, tak ti to zmizí, takže pohoda. Ne, sejdeme to po svých. Jo, ne po svých, já to sejdu po tvých. Já půjdu po tvých. No dobře, ale to jsi měl jít po svých, protože aby jsi kontroloval, že máš všechno. Já ale mám všechno. Ty jsi tím jistý? Jo. Dobrá. Takže tohle je prosím náš mrakodrap, který je tentokrát červený se zlatým. Předtím jsme měli zelený, myslím, že a pak jsme měli modrý, nebo opačně. Tak tentokrát už máme červenou, škoda, že jsme si nevyzkoušeli i tu žlutou. Ale co už, 3 barvy nám asi stačí, si myslím. Vždycky jsme to přetřeli, že jo, v ten den, kdy jsme to šli točit. Jinak, a doufám... Jinak, no, ještě mám tady pro Radikala takovou hezku jednu věc, takže Radikale, pokud koukáš, tak dostaneš flákarec. Já si myslím, že nekoukala, ale okej. Okay. Já doufám, že se vám tohleto líbilo, naše dobrodružství, když jsme stavěli tady mrakodrap. Ale co si budeme, fakt to bylo drahý. Hodně mastný. Hodně mastný, ale vydělávalo se dobře. U horších teda, u jiných takunů je to mnohem horší, takže tak. Vy si to zahrajte, my se vidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.